Dobré ráno, vítám vás u nového videa. Dneska je neděle 7. Je teprve asi 8 hodin ráno, ale my to ráno máme takový uspěchaný. Teďko jsme teda vstávali s Hugem, ještě tady dokoukávám ze včerejška Harryho Pottera. Snažila jsem se nalíčit, učesat, oblíct. Teď dobalím akorát poslední věci, co musíme vzít sebou a jedeme k mým rodičům. Ale předtím jsem se chtěla zastavit ještě v obchoďáku, protože malej z ničeho nic vyrost a nemá co na sebe. Takže bych ráda navštívila asi Sincej. Říkala jsem si, že bych se rovnou podívala do Actionu, když tam budu. A mají tam vlastně i Pepko. A tam mám vyhlídnutou takovou malou stoličku pro malýho. Tak uvidím, jestli ji tam budou mít, případně jestli ji vůbec vezmu. A teď už teda začíná taková ta nejhorší část, při který se vždycky nejvíc zadechám a zapotím, a to zbalit všechny věci, odnést je do auta a vyrazit. A já jsem si na sebe vzala tuhletu zlatou sukni, kterou jsem si kupovala v Pepku. Je z dětského oddělení, ale pro holky snad do 15 let tam psali, že prostě ty, co mají 170 cm. Trošku jsem se bála, že se do toho nenarvu, ale ještě mi to odstává, tak je to dobrý. Tady už máme zbalený všechny věci, beru ještě kočárek sebou. Takže jdu nastartovat auto, trošku to zahřát, protože jsou venku -3 a jdu to tam všechno odnosit. Tak já mám nakoupeno, prošla jsem Sincej, Pepko, Action a nakonec i tedy, vůbec jsem nevěděla, že to tam nově otevřeli. Mám teda nákup asi za 1000, ale mám 2 plné tašky, takže jsem spokojená. Už jsem teďko u rodičů, ségra už by tam měla bejt, myslím si, že příbuzný dorazí taky co nejdřív. Hugo už teda moc nespal, v obchodě to dal asi na 30 minut, ale vypadá živě, takže my pobereme všechny věci. Předpokládám, že si dáme ještě nějaký kafe dopoledne, potom si dáme oběd, odpoledne bude určitě obrovská žranice, během toho za náma dorazí i Míra a předpokládám, že budeme odjíždět zase až kolem 5. odpoledne. Dobrý večer. Myslela jsem, že od rodičů pojedeme tak kolem 5. hodiny odpoledne. Tak jsem vyrážela asi v 6, ale nakonec to proběhlo celý úplně v pohodě. Jak teda celý odpoledne, tak vlastně i třeba Hugův spánek, všechno jako bylo úplně v pohodě. Malej byl takovej společenský, celou dobu se řechtal. A naštěstí se mi podařilo ho 2x uspat v nosítku, takže měl i takovej ten svůj spánek, jak potřeboval. My jsme měli k obědu úplně gigantický špízy a pak odpoledne furt něco k jídlu. Teďko nakonec jsem měla i kafe a kakaovou roládu. A Míra vlastně vyrazil tam odsud rovnou do práce, já jsem přijela sem domů. A ještě se mě taťka ptal, když jsem nandavila Huga do autosedačky, jestli usne ještě v autě. Říkám, že určitě ne, před půl hodinkou vstával, tak to určitě už neusne. No tak hádejte, kde teďko jsem zavřená, abych mohla vůbec mluvit, abych někoho neprobudila. Ale jsem ráda, že si aspoň takhle odpočine a myslím si, že stejně tak do 10 minut bude vzhůru. Ještě bych vám potom rovnou ukázala všechny ty věci, co jsem koupila v Sincej, protože je toho docela dost. A hrozně mě baví to, že je to opravdu za málo peněz. Stejně tak, jako jsem třeba na Instagramu dělala haul z Pepka, tak tohle jsou takový podobný cenový relace, ale to je právě i ten důvod, proč třeba nakupuju i v tom Sincej, protože tam jsou úplně super ceny. A mám tam vlastně jednu věc i pro sebe. Tak, snad se uslyšíme, protože tady má Hugi ještě chrastítko. Konečně teda vstal a doufám, že bude spát i v noci tím, že si dal teďko takhle 2 spánky po sobě. Ale chtěla jsem vám ukázat, co jsem koupila v tom Sincej. Měli tam opravdu obrovský vánoční výprodeje. Nejenom teda, že v dětsky měli asi 4 stojany jenom s tím zbožím, který bylo zlevněný, ale měli toho i v dámském oddělení docela dost. Ale tam jsem se snažila vůbec nekoukat, abych si nic nekoupila. A šla jsem tam primárně opravdu jenom pro něco Hugovi na sebe. Jako první jsem tam vzala takovýhle dupačky.
ještě mají na sobě takový potisk malých mlíček a hvězdiček. A k tomu bylo takhle v sadě ještě bodíčko a dokonce takovejhle brindák. Takže vlastně v podstatě tři věci v jednom. A dohromady to bylo za 119 korun. Já jsem primárně šla teda pro něco na spaní a myslím si, že tohle se bude hodit. Docela máme rádi dupačky právě jak na zip, tak i na ty patentky. Je to dost praktický. A takhle v noci hlavně rozepnete jich jenom pár, vyměníte plínku a jede se dál. Ale už jsem teda brala velikost 80, i když malej má třeba i z Lindexu ještě velikost třeba 68. Tak ale z toho Since je potřeba trošku větší. Dál tu mám set 3 bodíček. To jsem brala taky ve velikosti 80, je to teda na 9 až 12 měsíců. A taky to vyšlo na 119 korun, takže vlastně 40 korun za jedno bodíčko. Tak, v tom trojpeku bylo takovýhle klasický bílý, to si myslím, že se nikdy nestratí. A i když už jsme začali s příkrmama, tak si myslím, že jako jsem dost opatrná na to, aby si Hugo bílý bodíčko nezamazal. A zatím jsme měli snad dvoje, vždycky jakoby v tom jednom období jsme měli jedno bodíčko bílý a nikde na něm nemá žádný fleky, takže úplně v pohodě to vždycky přežilo. Dá tam bylo takovýhle béžový s ježečkama, s nějakýma ještě lesníma zvířátkama, vypadá to na lišku, na veverky a jsou tam ještě takovýhle malý lístečky. A jako poslední tam bylo takovýhle, to bylo jakoby červeně cihlový. A tím, že je malej celý Míra, tak Mírovi taky sedějí tyhle ty barvy jako červená, cihlová a tak. Takže si myslím, že to k němu bude úplně skvěle ladit. A tady je taky právě ještě liška s ježkem. V dalším peku byly zase mikiny. Nad těma jsem docela přemýšlela, protože mikin máme docela dost. Ale když si to vezmu, že nás čeká právě ještě jako několik měsíců zimy a potom jaro, tak se určitě budou hodit. A tam bylo duo týhletý zelený mikči s dinosaurama, ale není to nic křiklavýho, jakože na první pohled jsem si ani nevšimla, že to mají být dinosauři. Není to prostě jeden obrovský obrázek, který by byl barevný. Je to prostě takový nenápadný a je to jakoby jenom černý obrys toho dinosaura. A druhá v tom balení byla takováhle krásná tmavě modrá. A dohromady tenhle ten double pack stál 79 korun. Takže jsem si právě říkala, že i když těch mikin máme momentálně hodně, takže prostě za 80 korun. I kdybych to měla potom jenom poslat dál Nikolce pro jejího chlapečka, tak to tam prostě nemůžu nechat. A myslím si, že i my to dostatečně využijeme, že se to nebude válet doma. A i ten materiál je hrozně příjemný, takže mně se to tam nechtělo nechávat. Byly tam i tyhle ty takovýhle jakoby kalhoty nebo tepláky. Takhle na obou stranách mají kapsy. Tentokrát jsem to vzala ve velikosti 86, protože těch tepláčků má docela dost a tyhle ty tepláky teda stály 59 korun. A důvod, proč jsem je vzala v 86, je ten, že v 80, co má teďko konkrétně Hugo jako jeho velikost, jsem koupila tyhle ty dvoje tepláčky. Zase tam mají nějaký lesní motiv, takovouhle hnědou barvičku, možná trošku ještě jakoby do vínova. A jako druhý do páru jsou tady takovýhle béžový s ježkem, s mochomůrkou, s medvědem a asi s jezevcem. Tohleto dvojitý balení stálo 99 korun. Což za jedny tepláčky 50 korun mi připadá úplně krásná cena. Koukám, že pro Huga je to všechno a já jsem si tam vybrala právě v tom jednom stojanu s výprodejem tady tu čepici. Mám teda upřímně jako dost čepic, jednu asi teďko přestanu používat, protože je zase krátká, že když si ji opravdu nasadím, tak ji mám jako jen tak po uši a nesmím mít žádnej culík právě, aby mi to jakoby ještě nebojkotovalo ten další prostor. Takže tady jsem si vzala takovouhle huňatou hnědo na růžovělou čepici za 29 korun. Potom jsem šla kolem dalšího stojanu a nad tím jsem teda hodně přemýšlela. Původně se mi tam líbila tady ta jedna věc, ale v jiný barvě. Ale nakonec jsem se rozhodla, že si vezmu takovouhle zelenou, možná bych řekla spíš vojenskou kabelku. Má teda takhle zepředu kapsu a tuhle tu uvnitř má jenom takhle obrovskou. Jenže já jak právě tahám Hugovi úplně všechno od přebalování, převlíkání, teďko už i příkrmy, tak já potřebuju prostě velkou kabelku. A začali jsme chodit s kamarádkou do fitka, takže aspoň bych si měla třeba kam dát ty věci na cvičení. No a jelikož ta kabelka stála 199 korun ze 359, tak jsem si ji vzala. Připadá mi právě jako obrovská na to, abych tam případně dala všechno to, co kdy budu potřebovat. Ještě jednu věc jsem zapomněla, pardon, to bylo úplně na dně, já jsem si to vůbec nevšimla. Takže nakonec tady Hugo má ještě jednu věc. A to je zase tohleto dvojitý balení bodíček
opět ve velikosti 80. A to je takovýhle krásný bílý se stromečkama. To se mi hrozně líbilo, že je takový jakoby neutrální, něžný, fakt jako nic výraznýho. A ve stejný takhle zelený barvě, co jsou ty stromečky, tak k tomu bylo ještě tohleto bodíčko s dlouhým rukávem. A taky opět tady ta sada byla za 89 korun. Poslední věc ze Sincei mám tady tyhle ty vánoční ozdobičky. Oni jsou takový jakoby, jak to mám říct, jakoby prořezávaný, připadá mi to jako podobný tvar, třeba když máte diamant, jak jsou prostě osekaný. Jsou teda tmavě zelený, semišový, jsou 4 a stály 29 korun, takhle dohromady celá ta sada. Takže za tu celou obrovskou tašku jsem v Sincei nechala jenom 820 korun, což mi připadá fakt dobrý tím, že tam bylo tolik oblečení a ještě kabelka. A přesunula jsem se do Teddyho, scháněla jsem nějaký malinký krabičky právě na příkrmy, aby když už uvařím nějakou biobramboru nebo co tady má Hugi, ještě třeba cukety. A tím, že to nesní, protože má zatím jenom pár lžiček, tak jsem tady koupila takovýhle malinkatý krabičky, abych to mohla nechat zamrazit. A vzala jsem i tyhle ty o trošku větší, zase 3 v takovémhle velkém balení, na nějaký budoucí sušenky nebo nějaký sušený ovoce, prostě na nějaký ňamky, což si myslím, že třeba přijde do 2 měsíců, že bude takhle něco chroupat. A ty větší teda byly za 70 korun a tyhle menší za 30. Z nákupu je to všechno. Já jsem si tady pustila ještě Harryho Pottera, který ho dávali včera v televizi. Opět jsem ho samozřejmě nekoukala, už to mám na potřetí, už to sleduju, myslím si, že ještě to nedokoukám a budu koukat ještě zítra ráno. Ale my už se jdeme s Hugim koupat, říkala jsem si, že ho dneska vezmu s sebou do sprchy, že ho nedám do vaničky po dlouhý době. A my se uvidíme zase zítra, protože nás čekají další takový zajímavý plány a myslím si, že to bude další fajn den. Dobré ráno, vítám vás druhý den, takže u pondělka. Teďko je asi 11 dopoledne. Včera jsme touhletou dobou už byli u našich a dneska zase teda vyrážíme. Já jsem teďko byla nastartovat auto, protože je venku minus 8 stupňů. Takže aby jsme tam měli aspoň trošku teplíčko. Pobalím tady všechny věci. Ještě oblíknu Huga, on má tady chudák zatím jenom bodíčko. Zatím si hraje na podložce tak, aby byl taky v teple. Vezmu ještě dárkovou tašku, protože jedeme za Nikolkou, tak abych nepřijela s prázdnou. A ještě teďko tady zvonil kurýr, takže potom večer nás čeká ještě další rozbalování nějakého dalšího balíčku. A předpokládám, že to budou šaty na svatbu, tak jsem zvědavá, jestli to jsou opravdu oni a jestli mi případně budou. Tak už jsem doma, chci chtěla říct už, ale bylo vlastně je asi 17:30, myslím si, že 17:30, možná už skoro 6 hodin večer, takže od nějakých 11 jsem byla pryč. S Nikolkou jsme si nakonec objednali sushi k obědu, měla tam ještě upečený takový slaný pagáče, dělala čokoládovou pěnu, úplně výbornou, s malinama a s jahodama. Měla jsem 2 kafe, nějaký čaj. A trošku jsem to teda přehnala, teďko jsem úplně hrozně najedená, ale za hodinu mám jít cvičit, tak doufám, že mi do té doby slehne. Malej teďko po tom posledním spánku byl takovej otrávený, nebo jak to mám říct, asi mu to úplně nesedlo ten šlofík. Takže hned, jak jsem ho teďko dala do autosedačky, tak usnul, takže ještě pokračuje ve spánku. Já si jdu teda připravit všechny věci na cvičení a skoro za hoďku vyzvedávám teda Jolanku a jdeme na power jogu.
Tak, nakonec jsem cvičení jen tak stihla. Nějak jsem se doma zapomněla, měla jsem tam vlastně asi jenom hodinku. Takže než jsem se zbalila, než jsem vzala všechny věci, než jsem se odlíčila, tak to nějakou dobu trvalo. Ale teďko už jsme po józe a bylo to překvapivě fajn. My jsme minule byli vlastně na trampolínkách, to jsme byli úplně mrtví. A teď i když to byla power yoga, tak to bylo moc příjemný, milý. Protáhli jsme se u toho a spíš mě to tak jako navodilo ke spánku. Minule jsem byla úplně plná endorfinů a nabuzená a teď to má úplně takový opačný účinek. Takže jsme se domluvili s Jolankou, že vždycky půjdeme na jednu z těch lekcí, prostě kdy nám bude vycházet hlídání Hunga. Takže momentálně jsem taková příjemně unavená, trošku mě jako svaly bolej, ale není to nic hroznýho. Jdu domů, protože vím, je minus 6 stupňů a i v tom autě je hrozná zima. A jdu si dát ještě něco dobrýho před spaním. Krásné dopoledne. Vůbec jsem nepředpokládala, že budu natáčet ještě třetí den, ale včera, i když mi ta yoga připadala příjemná, tak jsem nakonec přišla docela zničená. A asi do hodiny, než jsme uložili malýho a tak už se chtělo spát i mě. Takže balíček jsem nakonec nerozebírala. Teďko akorát dělám oběd. Rozhodli jsme se dneska pro špinátovou omáčku a těstoviny. Jenom takovou rychlovku. Pak teda rozeberem ten balíček a ve 4 hodiny mě čeká ještě dentální hygiena. Takže dneska takový pohodový den a upřímně nemyslím si, že bychom šli někam na procházku, protože ráno bylo minus 11, takže asi rádi zůstaneme doma v teple, dáme si právě něco dobrýho, možná si pustíme nějaký film nebo nějaký seriál a zůstaneme takhle doma všichni tři spolu. O hodinu a jedno tričko později. Konečně jsem se dostala do šatny, abych vám ukázala teda, co všechno přišlo. Dělala jsem objednávku na Shein nebo Shine nebo Shane, jak se to, nevím, kde vůbec jakoby vzniklo to, že se to bude jmenovat jinak než těch 10 let zajetých Shein, ale dělala jsem objednávku z těle těch stránek. 1, 2, 3, 4, mám tady 5 balíků, z toho pro mě jenom jeden kus, ten si nechám schválně nakonec. A začnu teda tady vybalovat. Hrozně se mi líbí, že je to v takovejhle těch sáčcích, který můžete potom použít třeba na nějaký organizace, takhle právě do té obří jedné velké kabelky, třeba týdle, která nemá žádný další kapsy. Tak si myslím, že tohle to se skvěle hodí. A tady máme tričko pro Huga. Ten materiál je teda takovej, že mi připomíná trochu dres, že je takovej, jakoby není to bavlna, ale doufám, že mu to nebude vadit, že mu to bude příjemný a připadalo mi to vtipný a hlavně to bylo asi za 2-3 eura, tak nějak. Další mám tady mikinu pro Huga, ta už je teda příjemná, to je hrozně heboučka. Tohle jsem brala teda ve velikosti 100 a to tričko myslím, že v 80, možná 86, tak něco. Určitě je to menší, že by mu tohle to mělo být dřív, než právě tady ta mikina. A ta je takováhle příjemně mátová a fakt je taková heboučka, zase stála kolem třeba 3-4 euro maximálně. Myslím si, že ani 4 ne, že prostě spíš ty 3 eura, že bych za to asi víc nedala. Pak je tady další mikina, vlastně ve stejné barvě, ale měli tam na výběr ještě takovou právě buď černou, to jsem moc kupovat nechtěla, a nebo takovou divně červeno-hnědou, ta se mi moc nelíbila. Já jsem vzala v podstatě stejnou. Tam je father and son, takhle právě, že si bouchají pěstičkama. To je velikost 90, takže to nás taky čeká dřív než tamta. Vzala jsem to schválně, aby to bylo právě takhle odstupňovaný, aby neměl ze 4 mikin 2 stejně barevný, takže jsem vzala aspoň teda jiný velikosti. Tohle, jo, já vím, to by mohlo být to sako. Nebo takový kardigan. Někdo tam psal, že je to i jako kabátek, ale nevím, no, uvidíme, k čemu to všemu budeme kombinovat. Ale mně se to teda hrozně líbilo. Je to takhle maličký. No takhle, myslím si, že to by to mělo být na 2 až 3 letý děti, že se mi to líbilo. Jo, velikost 100 taky. Je tam teda spousta takových těch malých nitek, ale jakoby z toho nic netrčí, jenom se na to něco přilepilo. To si úplně dokážu představit právě s nějakým svetrem pod tím, nebo s nějakým tričkem, že bude takový malej frajírek. To se nám hrozně líbí, takovejhle styl, jakože vypadá prostě jako malej dospělej.
a že nemá žádný, nevím, třpitivý flitry a triliardu dinosaurů na tom, takže na tohle se těším, na tohle období, až to bude mít na sobě. Má to tady po stranách ještě dvě kapsičky a poslední balíček, ten je pro mě. Jsem zaražená teda nad tím, nad tou strukturou té látky, no snad to nebude blbý. Ale tím, že nás čeká v květnu svatba a jsou tam i preferované barvy, nebo kdybychom chtěli jakoby zapadat do toho kontextu celého barevného, tak si můžeme vybrat buď zlatou, anebo petrolejovou. Takže já jsem si vybrala šaty právě v petrolejové barvě. Ty si teda ještě budu muset vyzkoušet, doufám, že mi budou. A koukala jsem, že tam byly třeba i šaty se sukní do Ačka, jakoby do toho střihu. Měly třeba takhle i perličky na těch ramenou. Ale všechno to bylo takový nevhodný na tu svatbu, že byla buď třeba hodně krátká sukně, nebo to bylo jako doprůhledna. Takže jsem fakt chtěla primárně dodržet ten dress code, jakože hlavně jako z etického hlediska. A teprve potom bych případně ožilila tu barvu, nebo bych hledala něco jiného. Ale nakonec doufám, že jsem našla. Půjdu si je teda vyzkoušet, jestli mi vůbec seděj. Já doufám teda, že jo. A že se opravdu v květnu dočkám a vezmu si je. Tak já doufám, že dobrý. Podle velikosti tabulek jsem si vybrala L-ko a připadá mi, že mi to sedí. Dílka je právě ještě pod kolena, takže jsem ráda, že to na tu svatbu bude opravdu jako vhodný. Tím, že jsou vázací ty šaty, tak si je můžete vlastně zavázat jak napevno moc chcete. Myslím si, že po svatebním obědě budu ráda, že si to můžu trošku povolit. A šaty přišly vlastně takhle jakoby zauzlíkovaný, já jsem tam nakonec dala mašly. Ale myslím si, že zkusím ještě najít něco jako elegantnějšího, aby to nějak jako moc netrčelo do strany. A docela bych řekla, že ta zlatá k tomu jde vlastně líp než ta stříbrná, když to porovnám třeba takhle s prstínkem, takže ta zlatá tam vynikne jakoby líp, takže aspoň vím už s jakýma šperkama to kombinovat. No a já se jdu převlíknout zase zpátky do normálního oblečení a vyrazím na tu dentální hygienu. Mockrát vám děkuju za zhlédnutí, za to, že jste takhle počkali až nakonec videa na ten balíček. Já jsem nějak nepředpokládala, že to bude až vlastně o den později. Dole v popisku máte odkaz na Instagram, případně e-mail, kdybyste cokoliv potřebovali, pište. Budu ráda za odběry, komentáře a palce nahoru. Doufám, že se uvidíme i u příštího videa. Do té doby se mějte hezky a ahoj.